Pamatuješ, jak jsi jako malý hrál s vojáčkama a hlavě se ti odehrávaly ty skvělá dobrodružství? No ale dneska už jsi na to možná trošku starý, že jo? A co kdybych ti řekl, že to můžeš schovat do deskové hry? Jo, může to být braný jako alibismus nebo chává výmluva, ale je to cesta, že jo? No a přesně z toho důvodu jsem se rozhodl, že si vyzkouším Warhammer. Pro ty z vás, co nevědí, co je Warhammer, jedná se o fiktivní fantasy nebo sci-fi univerzum, které se dá rozdělit na Age of Sigmar a nebo potom 40K. Age of Sigmar je v podstatě takový fantasy svět, něco vzdáleně jako Pán prstenů. 40K je futuristický a víc takový temný mi přijde. Na základě těchto světů vzniklo několik videoherních adaptací, jako Total War Warhammer, který se odehrává právě v Age of Sigmar, ale je v současnosti oznámená i verze pro Warhammer 40K, nebo pak Dawn of War, Space Marines a podobně. Jenže ještě před těmito videoherními adaptacemi samozřejmě vznikla desková hra. Celá ta desková hra spočívá v tom, že máš nějaké body, do kterých si můžeš vybudovat svoji armádu a s tou pak hraješ proti ostatním hráčům a snažíš se vyhrát ty bitvy. Děláš taktická rozhodnutí, hážeš kostkami, přesouváš jednotky po té mapě. Jsou různé scénáře, různé mapy, ale co je nejvíc cool, že tohle celý reprezentují krásné miniatury. Jo, to jsou přesně ty plastoví váčci, takže to je mega nice. A přesně z tohohle důvodu jsem se rozhodl, že si Warhammer chci vyzkoušet, zejména to modelování a pak si určitě trošku zahrát. Jsem si pořídil tenhle starter set, který měl obsahovat všechno do začátku, jak si něco vymodelovat a vyzkoušet si hraní samotného Warhammeru. V dnešním videu se pokusím vyvinovat první miniatury a dáme si nějaké dojmy, jak mi to šlo. Takže pojďme na unboxing a pak na modelování. Tenhle Warhammer 40K startovní set se pohybuje někde mezi 1000 až 2000 korun. Najdeš v něm handbook, který je v podstatě takový manuál, jak máš složit své miniatury, jak je máš namalovat, plus jsou tam samozřejmě pravidla a jak se ta hra hraje, protože v tom setu máš samozřejmě 2 armády, které jsou bojeschopné. Je opravdu hezky ilustrovaný a nevím, co bych to asi víc dodal. Pak je tam samozřejmě tahle hrací podložka, na které si můžeš odehrát ty základní scénáře s těma armádama, podložky pro miniatury a kleště na štípání. Barvičky, jedna je teda metalízová, tam bude na ten detailing a vypadá strašně cool. A pak samotné miniatury, při pohledu na ně jsem si okamžitě říkal, že tohle asi bude horší než skládání nábytku z IKEA, takže je to opravdu hodně, no. Pak samozřejmě pravítko na hraní, herní kostky a to úplně nejvíc důležité, a to štětec, bez kterého se nehnem. A se štětcem jsem byl poměrně hodně spokojený, nakonec byl opravdu příjemný a hrozně dobře se mi s ním malovalo. Tak pojďme na to, jdeme něco vymodelovat. Hned jak jsem vybral miniatury, tak mi bylo jasné, že tohle asi nebude úplně na chvíli. Ze začátku jsem se bál extrémně vycvakávat miniatury a nějaké jsem trošku škrábl, než jsem se do toho dostal, takže tam nějaké vady určitě budou. Nicméně se mi to docela líbí, protože některé ty škrábance, zejména těch Space Marines, a vlastně vypadají tak, že to jsou zranění z bitvy toho brnění, takže to vypadalo docela dost cool a vlastně to i celé reprezentuje to, že to bylo moje první vůbec modelování. V návodu jsem strávil docela dost času a to jsem docela dost překvapený. Přestože ty miniatury jsou dost intuitivní, tak občas jsem narazil na nějaký momenty, kdy jsem přesně nevěděl, jak to jak patří, a takže než se to člověk to trošku dostal, tak jsem hodně koukal na to, jak se to vlastně má skládat. Před skládáním jsem byl 100% přesvědčený, že moje nejoblíbenější skupinka budou Space Marines, ale že jakmile jsem začal skládat ty tyranidy, tak jsem začal mít takový pocit, že ti tyranidy jsou vlastně úplně super cool a chvíli jsem si hrál s tím, že kdybych si fakt vybral nějakou armádu, že možná by to byly ti tyranidy, protože to množství a jaká je to horda, tak to na mě působilo tak jakože super, a když jsem si to vyskládal na stůl proti sobě, tak jsem viděl tu hromadu těch tyranidů, tak jsem si říkal, wow, tak to je super cool. Jo, jenomže pak přišlo barvení a tam si myslím, že jsem docela změnil názor, protože hned při první figurce mi došlo, že to bude asi hodně nadlouho. A z začátku jsem byl trošku vystrašený z toho, jak ty barvičky se budou chovat nebo jak s tím budu pracovat. Nicméně musím říct, že ty barvy opravdu úplně super barvení a strašně rychle to schlo, krylo a dal jsem se na tom docela záležet a hned po prvním natření ty figurky opravdu vypadaly úplně, že úžasně. No, když přišlo na detailing, tak jsem samozřejmě docela dost přetahoval, kreslení pásku a zbraní bylo něco na mě teda a člověk musí opravdu hodně trpělivý. Pak vlastně, když došlo na ten detailing tou metalízou, tak to jsem musel pak dělat nějaké korekce, tam jsem opravdu rozklepnul ruku a i tak ty
figurky nejsou perfektní. Jednalo se prostě o moje první barvení, takže ten výsledek určitě není dokonalý, ale i přítelkyně říkala, že to nevypadá vůbec špatně. Největší chybu, který jsem tam asi udělal, takže jsem u jednoho toho mariňáka bylo asi pravděpodobně na výběr ze dvou ruk. Jedna byla s takovým hezkým mečem, jedna byla taková obyčejná. Jsem na tu obyčejnou a je to zrovna kus, který jsem jako dost zastřihl, takže má vlastně tu zbroj dost jako takovou poškozenou, ale mně právě se ta figurka paradoxně nejvíc líbí, protože je vlastně custom, udělal jsem si ji sám a vypadá to jako obří škrábanec z nějakého tyranida, takže to vlastně vypadá suprově a nevím, jestli to jenom tak zamýšlel, ale ty figurky fakt vypadají úplně že skvěle. A tím, že jsou ručně malované, tak prostě to na mě dýchá úplně úžasně. Nicméně jsem se dostal jenom ke Space Marines, protože jsem u toho seděl asi od 8 do 2 do rána a jediný, co jsem udělal, takže jsem ty miniatury celý postavil, vycvakal, postavil a natřel jsem Space Marines. To je všechno, co jsem stihl. Pochopitelně tyranidy a to, jak se hra hraje, dám až do dalšího videa, protože tohle video vlastně bude dostatečně dlouhý a vlastně pojme jenom to, co to je Warhammer, moje barvení a vyrábění Space Marines. No a taky, že dojmy, jaké z toho mám. A k těm se dostáváme právě teďka. Jaké jsou moje dojmy po prvnímu modelování a dodělání právě těch figurek, který tady teďka leží přede mnou a který mám vlastně tady takhle vystavený. Když jsem to otevřel, tak jsem byl trošku skeptický, že to nemůžu nikdy složit. Pak jsem začal vycvakávat, pořád jsem byl trošku vystrašený, z barvení jsem byl taky vystrašený, ale v momentě, kdy to začalo schnout ta barva na těch prvních modelech, tak jsem pochopil, že ano, tohle je něco pro mě. A určitě si k tomu nemůžete sednout a ten set nebudete mít nabarvený za večer. Nevěřím tomu, můžete, jo, ale strávíte u toho hrozně velké množství času. Je to o trpělivosti a byla to úžasná zábava a určitě někomu, kdo je fanoušek tady těchto fantasy světů, případně přímo Warhammeru, bych to doporučil, ale se vstyčeným prstem. Už jsem se dneska ráno koukal na další modely, líbil by se mi tank, anebo nějaký kapitán. Jo, takže na to si dát pozor, ale určitě je to velká zábava. Takže Warhammer 40k, nebo celkové Warhammer modelování, úžasná zábava, mega jsem si to užil a myslím si, že to není poslední video na našem kanálu z tohohle, takže bych to 100% doporučil. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak určitě nezapomeňte dropnout like a napište mi do komentářů jakýkoliv feedback na moje modelování. Pokud hodíte odběr, tak budu mega šťastný a těším se na vás u další části, kdy budeme modelovat tyranidy a konečně si zahrajeme trošku toho Warhammeru. Mějte se hezky, užijte si den, čaute.